Samsung S8500 Wave je chytrý mobilní telefon s kapacitním dotykovým displejem. Je tenký, elegantní a velmi výkonný. Jeho tělo je kovové a pevné. Hrany jsou zaoblené. Design je povedený, telefon je na první pohled velmi hezký. V zadní části vidíme otvírací kryt s nápisem Samsung, pod kterým se nachází baterie. V horní části je také čočka fotoaparátu. Otevření zadního krytu je velmi jednoduché a chytře udělané. Odsunutím západky se kryt zvedne a jde ho lehce odendat. Baterie má kapacitu 1500 mAh. K výměně SIM či manipulaci s paměťovou kartou je třeba baterii vyndat. Použitý fotoaparát s diodovým bleskem má rozlišení 5 megapixel a videa nahrává v HD rozlišení 1280x720. Na horní straně telefonu najdeme 3,5 mm audio výstup a za odsunutelnou krytkou micro USB konektor. Ten slouží pro nabíjení i přenášení dat přes datový kabel. Samsung Wave padne krásně do ruky. Vzhledem ke svému kovovému tělu má svou váhu, kterou ocení hlavně větší ruce mužských uživatelů. Na display a praktické použití se podíváme ve druhé části videa.